Tak ahoj, a já vás zdravím u dalšího videa u Pokecu s Evíkem. A teď by mohlo být i venku klid, tak můžu točit na balkoně, protože prší, a jestli to uvidíte, teď už jakoby to polevuje. Před chvílí to tady úplně mraky, tak no, tak nebude ticho, bohužel, ani když prší. A už to bylo třeba, to skvělý, slyšíte, jak to bouří. Takže... Tady prostě nebude ticho, ani když prší. Ne. Prostě ne. No nic. Takže já si udělám kávičku, zapla jsem pračku, byla jsem u mamči, to vám všechno povil. A doufám, že ještě chvíli bude, ale tam už to vyjasňuje. Takže i ta bouřka nic moc, teda to mi mrzí. To mi mrzí, že jsem se už těšila, až bude pršet, až budeme moci na ty houby konečně. Tak já si udělám to kafa, hned jsem tady. Ještě vám chci ukázat, dneska jsme točili s babičkou Evíka v kuchyni rybízový koláč, tak jsem vzal Ondráškovi s tvarohem a to těsto je jogurtový a je strašně dobrý. Báli jsme se toho, že jsme zkombinovali dva recepty, ale je to výborný, povedlo se to. Ondra už snědl kus, já jsem snědla u mamky kus a já to musím, já jsem zapomněla vypnout video nebo telefon, takže vlastně mám půl hodinu pak, jak jsme sledovali ordinaci. Takže musím to pak dát do počítače a sestříhat, ale opravdu výborný. Já rybíc nemusím, ale fakt je dobrý s tím tvarohem. Takže takhle pak tam budete mít recept. Tak já si jdu zalejt to kafe a už jdu povídat. Takže musela jsem využít toho, aby jsem točila na balkoně, i když teda plný ticho tu taky není, jsem tam, ale furt je to lepší, než když neprší. Mamča dneska dělala úžasnou koprovku z hovězího masa, knedlík jsme koupili a hovězí polívku. To zase zdí auta. Jsem samej chlup, že jsem si chovala Terezu, kočku. No ale... Já budu, mám v plánu dělat bramboráky z cukety. Dneska k večeři si asi dáme párek. Jsme byli v Lidlu s mamkou a koupila jsem tam párky, že si dáme párky v rohlíku. A zítra asi udělám ty bramboráky z cukety. Protože já chtěla dělat dneska večer, aby tu měl Ondra na zítra oběd. Jenže bohužel, zase zklamaná, mrzí mi to, měla jsem jít zítra si vyzkoušet do kuchyně jiný práci na zkoušku, jakoby na celou směnu, že dneska měla jít jedna paní a zítra já. No, ale zřejmě ta paní to hned vzala, takže mi psali, že místo je obsazené. Přijde mi to trochu nefér, když jsme byli domluveni na zkoušku, ale tak bohužel. Takže já už jsem se těšila, že budu práci na ranní směnu a v kuchyni, že nebudu sobě někde jakoby v krámu. No tak bohužel, tak třeba jindy, třeba to vyjde jindy. Ale jako docela mi to mrzí. Měla jsem z toho samozřejmě strach z jedné strany, že ráno bych nezaspala, že jo, abych to s tou nohou ustála a to. Ale jako docela z druhé strany jsem se tam těšila, byla jsem nervózní, to jo, to zase jsem dlouho doma. Ale fakt jsem jako říkala super, jako dobrý prachy, dobrá pracovní doba, dobrá náplň práce a nevyšlo mi to. Takže, ale říkám, přijde mi to trochu nefér. Když jsme byli domluveni, že přijdu na tu zkoušku, tak měl si vyzkoušet nějak. Mám za to, že tří jsme tam měli jít. Zřejmě ta první to hned vzala. No nedivím se, taky bych to vzala. No nic, tak říkám si, všechno se děje, asi že se to tak má dít. No, tak budu hledat dál. Tak to bylo tohle, co jsem chtěla říct, jinak ty vlogy docela koukáte, to jsem ráda. A snažím se teda vždycky nějak vám něco jako natočit, jenže jak kolikrát člověk něco dělá nebo něco, tak ten telefon furt v ruce nemá, že jo, takže, ale tak. Trošku něco tam máte. A. Já doufám, že už konečně vám natočím video z lesa s houbama. Protože snad teď, když zapršelo, tak snad trošku vylezou. Já už balím pomalu Ondru na tábor, že v sobotu jede. Dneska ráno jsem vezla mamču na urologii, takže tam jsme byli hotoví rychle, to ku podivu. Dojeli jsme nakoupit, pak jsme dělali ten oběd a ten no, dělali. Mamka dělala oběd, já jsem si trošku zdřímla, že jsem stávala v 6 hodin.
nejsem na to teď moc zvyklá. Takže mamče dělala tu koprovku a pak jsme dělali ten koláč. No dělali. Já ho natáčela, mamka ho dělala. No a děda přijel z Prahy, byl v nemocnici a akorát jsem se snědala kafe na zahradě. Už se to zatahovalo, začalo bouřit, říkám, jedu domů. Přijela jsem domů, zapla jsem tu pračku, vyndala nákup a začalo to. A je po dešti, je po bouřce. To je prostě, já miluju bouřku. Škoda, že jako není. Všechny vás zdravím. A teď jsem si blbec zapomněla napsat to jméno. Je to můj věrný divák. Martin. Tyjo. Tak já si musím, na to musím příště napravit. Vždycky mi tam píšete váš věrný divák. Tak vás moc zdravím, děkuju. Mám 1900 odběratelů, dneska už mi Zuzka Hrášková gratulovala. Jste skvělí, já vám děkuju. Samozřejmě zdravím Kačku Babíkovou, Martinku Listu. Já vždycky se do tohohle nerada pouštím bez toho mýho papírku, já někde ho mám, protože naplno lidí zapomenu. Kafisku, Aleska, Mini, Bima. No, jo, zase naplno lidí zapomenu. Milenu Koflík, Knoflík, promiň, já vždycky říkám Koflík, si Knoflík. Prostě všechny. Vy mi tam zase budete psát, mě z nepozdravila, takže předem se hned omlouvám. Příště zase si vemu ten můj papír, kde vás mám napsaný a musím se tam připsat toho věrného diváka mýho, Mikyho. Miky chytá Morrissey od Bima už, jako jo, mi píše Evuno. Samozřejmě Zuzanku Hraškovou. A takže Zuzi, jestli budeš koukat dřív, než si večer zavoláme, tak už víš, že mě zbudit ráno nemusíš. No. Lucku Krejčeříkovou, Lucku Ješkovou. To je zvrozná. No je fakt, příště beru tahák. Tak já si dopiju to kafe a asi se vrhnu na Ondráškovo skříň, když je doma se mnou a budeme cvičit. Já mu budu držet nohy a budu dělat sklapovačky. A co ještě budu dělat? Ty bramoráky dneska ne, zejtra. Dneska budou ty párky. Určitě. Janina mi dala cukety, takový dvě menší, tak udělám ty bramboráky. Ale je zítra. No tak jo, tak já vás nebudu dál nudit. Jo, vidíte, vymetínou obloha, čistá obloha z mráčku, takže. Takže moc dlouho nepršelo, já hroznou tu druhou bradu, to je hrozný. To je nus. Tak jo, to už je zase tak jo, tak jo. Takže já jsem hlavně ráda, že koukáte. Všechny vás zdravím. Jdu vám to sem hned hodit, protože pak musím stáhnout to půlhodinový video, z kterého pak bude 8 minut. Když někdo blbej, tak je blbej, že už si nevypne, nedá pauzu. No. A je to i takový divně natočený, ale snad to z toho pochopíte. Ale je fakt výborný ten koláč. Jsou to dva recepty v sobě, ta náplň je z jiného receptu tvarohová a to těsto je zase taky úplně jiný recept. Takže se na něj těšte. A mám tam pak ještě jednoho levíka, toho jsem našla teď v počítači, toho jsem vám tam vůbec nedala. Že on byl taky takovej, no, ale taky dáme, mám možná má nějakou ještě i zvídavou otázku, takový ty blbě natočený, ale já myslím, že vy mi to prominete. Takže se mějte krásně, užívejte den, přeju vám krásný večer a brzy na viděnou, čau.